Od června až do září ožívají zápročeské barokní perly tradičním letním barokním festivalem. Navštívit tak můžeme známé, méně známé nebo dokonce jindy uzavřené a soukromé objekty. Slavnostní zahájení celého letního barokního festivalu nemohlo proběhnout nikde jinde než v Mariánské Týnici, skutečné perle západočeského baroka. Návštěvníci tady mohli vidět dobovou módní přehlídku, barokní hudbu i tance, které byly na svoji dobu velmi odvážné. Je to taková kulturní vizitka plzeňského kraje a ten festival navazuje na velmi úspěšný projekt z roku 2015, Evropské hlavní město kultury Plzeň. A je to festival, který se snaží oživit ty nádherné barokní skvosty a barokní památky kulturními akcemi, ať už hudbou nebo ukázkami řemesel, životního stylu a dalších věcí, které jsou spojeny s barokem. To západočeské baroko jsme se snažili propojit s plzeňským krajem a myslím si, že se to daří. Letní barokní festival nabídne celkem 10 setkání na nejvýznamnějších památkách a k tomu ještě 20 doprovodných akcí od léta až do podzimu. Už tuto sobotu, tedy 15. května, se můžeme vypravit na Zelenou horu u Nepomuka a v rámci festivalu se otevřou i některé soukromé nebo běžně nepřístupné skvosty. Barokní dvůr Gigant u Záluží, kde na barokním dvoře manželů Korcových se projeví jak 30 let tento schátralý objekt po restituci vlastníci opravovali a bude tam spousta výžděk, zajímavých atrakcí, bude tam lovecká hostina barokní a také tam budou výšky na chytání ryb. Večer tam bude potom koncert Jaroslava Svěceného. Barokní dobu a tehdejší nejbohatší mecenáše umění v dnešním plzeňském kraji detailně mapuje výstava v Mariánské Týnici. Tu v rámci festivalu také můžeme navštívit. Jedná se o výstavu o barokní šlechtě západních Čech. V rámci Centra baroka představujeme významné rody, které ovlivnily podobu nejen tedy zámeckou, ale i kulturní doby baroka. Jedná se převážně o oblast Majetína s hraběnkou Lažanskou, stopy Pétingu v Rabštejně a třeba také stopy Černínu jako významného celoevropského rodu. Letní barokní festival by nás skutečně měl přenést o pár století zpátky. Postará se o to nejen architektura, ale třeba také jídlo, dobové zvyky nebo oblečení. Každý oděv byl originál, každý se šil vlastně v ruce pro daného zákazníka a dneska ta sériová výroba to trošku všechno srazila. No. V červnu nás čekají ještě 3 barokní zastavení. Po Zelené hoře to bude následující týden v pátek Svatojánská noc v Klatovech a v sobotu kočárová slavnost v Klášteře Plasy.